Já myslel, že vy už jste teďko zpěvačka, vy jste pořád novinářka. No já teďka pořád ještě moderuju rozhovory na jedný výborný internetový televizi. Ale já tady taky moderuju rozhovory, já nejsem novinář. No to je pravda, ale tohle není publicistický pořad, nebo je? To zaplať pambu, ne. Já myslím, že je zábavný a my jsme spíš publicistický, takže podléháme takovým nepsaným pravidlům, kde vlastně není vhodné, abychom svoje politické názory kdekoliv vlastně vyjadřovali, protože by potom někdo nás s tím mohl konfrontovat během rozhovoru třeba s některým hostem, by nás ten host mohl vlastně. No vím, ale demise vlády je tak obecná věc, že tam nemusíte vyjádřit žádnou politickou preferenci. Tak já můžu říct, že demise je samozřejmě dramatická politická situace. Díky. Jakož to politoložka to. Tak díky. Tak jste to tak mladě pokomentovala. Ale odborně, odborně. Odborně je to dramatická. Já myslím dokonce, že to není dramatická situace, že je to taková polotrapná situace. No to říkáte, protože jste herec, no. Tak já jsem politolog taky, ale nikdo o tom neví, no. No tak upřímně řečeno, kdo není politolog? To je taky pravda. No, to je každý. Vejděte do hospody, to je plná politologů. A všichni mají to. No a já jsem si toho všiml, nevím, jestli vy, řada českých novinářů trošku touží po show businessu. Všimla jste si toho? Oni to tak jako neříkají, ale pak to zkoušej. Já si myslím, že třeba v televizích by se to statisticky dalo vztáhnout třeba na 100% těch novinářů. Proto dělají vlastně novináře před kamerou. To ne, to já říkám show business, ne zprávy. To oni si myslí, že je to samý často. No, to je tak vidět, že to je rozdíl. Ne, ale že jako nic proti tomu, show business může dělat každý nebo zkusit, ale že dělají noviny a jsou novináři a pak po čase začnou mít takový kulturní vystoupení různýho druhu a zpívání taky, ale proč ne? To je narážka. Ne, jako já na tom nevidím nic špatného, mě to jenom zaujalo, že to tak je. Protože jsem si nikdy neuvědomil, že by to k sobě mělo blízko, možná jo? Co myslíte vy? Já nevím, já jsem kdysi chtěla zpívat, pak jsem chtěla být právnička, pak novinářka a je možný, že v rámci toho, že má člověk nějaké vlastnosti, tak třeba koketuje s různýma povoláníma, který se si něčím podobný, ani nevíme čím přesně, ale jako tu hudbu, to já jsem nikdy nedoufala, že budu dělat profesionálně, protože to moje hudební sebevědomí bylo a vlastně pořád je takový jako trochu labilní. To máme společný. Já mám velmi labilní hudební sebevědomí. Tak když vás bude pak obklopovat dostatečné množství lidí, jako jsem měla to štěstí, že obklopovalo mě, který vás budou povzbuzovat, no, mě všichni říkají, tak to pak dopadne dobře. Tak. Už doma, bylo hodně doma. Tak všichni, máte asi jako upřímnější možná lidi kolem sebe. Já mám. Všichni byli za jedno, že bych fakt zpívat neměl. Jo. A protože to byla rodina, tak já jsem jim vyhověl. Ale já jsem vás nedávno slyšela zpívat v divadle takovou tu roli toho rádce. To je něco jiného. To se mi líbilo. Tam jsem se utrchal. No. To je Wembley v podstatě. Jo. Ale to je s Bobem Kleplem. A z toho nebude nějaký hudební nosič? Bude, no. Tak ne, my chystáme s Kleplem klip. Tak samozřejmě. Ale chceme ho točit v Americe a chceme tam mít černý rapery a ten rozpočet je tak obrovský, že zatím si nikdo neví. Ale, tak ale on, teď to uslyší sponzor a myslím, že se ozve. Je to možný, on to bude náš poslední klip. Tak už jich bylo hodně. Tak je no to je jedno, tenhle bude poslední a pokud jde o hit parády, taky poslední pokus. Ale měl by to říkat někdo jiný než já. Proč? To můžete říkat, protože tady se často nenajde nikdo jiný. Oni prý přijdou nějaký další. Ne, v Česku, myslím. Jo, v Česku. V Česku někdy musíte říct, co jste udělala, protože nikdo jiný to neřekne. Ale tak myslíte, že tam jste se zachovala odvážně a že to mělo takový negativní důsledek? To si myslím. To se stává, to je pravda. Nebo negativní, on je vlastně hrozně pozitivní ten důsledek, protože nejsem v prostředí, kde jsem se trápila a pracuju mezi lidma, který jsem vždycky obdivovala a se kterými jsem toužila pracovat. Což jsem nevěděla, že takhle dopadne, ale teď zpětně to vidím jako nejšťastnější sled okolností, co se mohlo tak jako no to odehrát. Tak bývá. Já si celkově myslím, že na odvahu člověk většinou nedoplatí. No to by bylo povzbudivý. No to jsem vám to proto říkal. A teď jde taky o to, co si počítáte jako ty pozitiva, protože často přijdete o peníze, ale získáte jiný hodnoty. Pocit sebevědomí třeba a podobně. Ne, mně stačí jenom to, že ze sebe jako nezvracím, což si myslím, že je jako dobrý začátek, základ. A vám ze sebe někdy bylo špatně? Právě, že ne, ale to je zásluha těch mých rodičů, že mě vychovali tak, že já to hrozně brzo vycítím, že přichází nějaký občas sofistikovaný zlo a že je potřeba na to včas zareagovat. Na tohle nevěřím. Já jo. Nevěřím na to, že
zločinci a kreatury se na sebe podívají a jim ze sebe špatně. No, protože tam bývají ty psychopatický různý jako věci, které bránějí v té sebereflexi tohohle z toho druhu. A my dva jsme zdraví? Mně se zdá, že jo. Jo, no protože jsme tady spolu, tak si to můžeme potvrdit navzájem. Tady se nám... To je taková místní říkačka, ale... Tady se nám smějou, takže to je takový jako vlastně dobrý, no. No je, tak to tak trošku je účelem toho, ale víte, myslím si, že třeba odejít takhle z televize nebo v nějakém rozporu, to je úctyhodný, pokud je zatím jaksi něco, co má pro vás nějakou hodnotu, no tak už když odcházím, tak si říkám, dobře, pro mě ano. To má větší cenu, než být v té televizi, ale znáte to, většina lidí začne mluvit o hypotékách, to znáte, ne? To znám a proto žádnou nemám. Nemáte, no. To je první dobrý krok. Ano. Já vlastně... A neplánujete? Ne, já plánuju toho, co nejméně jako vlastnit a co nejvíc cestovat a obklopovat se jako kulturou a jídlem a do něčeho jiného moc neinvestuju. No, to je chytrý. To je chytrý, si myslím. Protože mě několikrát říkali se slzama v očích někdo, že má hypotéku. Ano. Já jsem říkal, tak jsi si neměl brát. No, ale teď takhle to je a proto tam stále mnoho lidí, který se trápí, jako zůstává. A je to taková past, do které prostě lidi dneska spadli místo, aby podepisovali třeba různý spolupráce s různýma tajnýma policiema, tak podepsali v bance hypotéku a pak no, se chovají podobně. Přišli si o svou svobodu sami, protože se radovali z toho, že mají domek. No. A co vy, jak to plánujete jako bez hypotéky? No já to, jako já jsem fakt spokojená. No ne, ale bydlení třeba? Zatím bydlím. Jo? No. Tak to je taky bomba. Jo, jako to považuji za jeden ze životních úspěchů, že jako mám kde bydlet, to je docela. No to já taky, jako když jsem byl schopný platit tu činži třeba opakovaně, tak už jsem začal být na sebe i hrdý. Ano, ano. No dobrý je vědět, že máte třeba na příští 3 činže. No to je to já jsem právě už, loni věděla, takže to mě jako posílilo v tom odhodlání, protože zase tak moc nešlo, jakože do 3 měsíců se další práce dá najít třeba. Ne, to je pravda. Druhá pravda je, že no, jsou tady, hele, a je jich tolik, že když se nás zvednou, z nás nic nezbyde. Z ohně. Ne, ale tak já chápu, že by byla škoda nevyužít ty vaše jazykové znalosti a tu schopnost vést ten rozhovor jiný řeči, ale tak jako, že se vám líbí Martin Veselovský a kolegyně teď v pořádku a vy to přece budete dělat jinak. Já to zatím dělám prostě tak nějak intuitivně, jak to vychází a hlavně ty hosti jsou tak různí, že se vlastně přelaďuju podle toho, s kým zrovna mluvím, takže bych ještě jako netvrdila, že mám jakýkoliv moderátorský styl třeba. Vy jste netvrdila. Ne. No budete mít smetanovský. Bude to Emma Smetana. To se nedá popřít asi. No, což je docela dobrý jméno česky. Jo? No asi jako Lennon, že jo? Takhle, Lennon je ještě lepší jméno. Lennon je ještě lepší? Ne, ale Smetana je docela dobrý jméno na rozhovory nebo na televizní takovýhle. Asi jo, ale pořád ještě je velké množství lidí, kterým třeba vadí ta nepřechýlená verze toho příjmení. Nepřechýlená, jo? No, no. Že nejste Smetanová? No, že se jako dělám zajímavou tím, že to není přechýlený. No tak a proč byste se nedělala zajímavou? No, protože se takhle jmenuju 29 let jako třeba ve svých francouzských dokladech, který jsem používala. No, ale proč byste se nedělala zajímavou? Já bych teda se radši dělala zajímavou jako jinýma věcma než příjmením, takže tudy, no to ale dobrý začít příjmení. To vysvětlení, jo? No tak Smetana, jako zase mě to nepřijde, že to je nepřechýlený. Smetanová, to je jak omáčka, hele, to je divný, ne? Smetana je dobrý, a je Bedřich Smetana a Emma Smetana, no. No v tom nevidím žádný problém. Ale to je to poslední, to jméno. To lidi pak nakonec přijmou v kontextu toho, já nevím, co budete dělat. Já se obávám, že pro hodně lidí je to to první, a teď to ještě teda potvrdilo jako to jméno té dcery, že jsme rodina pozérů. A asi ale... se s tím hodnocením nedá nic dělat. Jo, ale vy máte nějaký trauma z toho globálu. Jestli chcete poslouchat, co říkají všichni takzvaně, tak se... Ne, já tohle trauma nemám. Já se spolíhám na to, co mi říkají lidi, který mám ráda a kterých se vážím. A ty vám říkají, že jste pozéři? Ty se smířili s tím, jak se jmenuju i s výběrem jako jména pro jak se jmenují oni, některý z nich? Moji takový Bramboráček, ne? No ne, tak jako přece za jméno ani nemůžete, Krista Pána, tak čím se tím zaobírat? Proč se tím zaobírat? Já jim to přesně takhle předtlumočím. Těm, co ne, to se jim tím to netlumočte, nesmíři. Já jim nic nevzkazuju. Já to říkám jenom vám tady, z ryzího přátelství. Jako to takovou jsme si zkamarádili rychle. Tak. Povzbudivou, no hlavně já jsem se zkamarádil. Ne, já vám to říkám jako takový povzbuzení, to tady na to nekoukejte, na tyhle ty instrukce, kterých jsou miliony. Jako nejde ani všichni.
A kolik je všichni? Ale vy si taky čtete ty internetové diskuze občas. Tady jako zábavu a... někdy. No, protože to miluju, jako folklor, jako paranoju. Tak úplně. Se mi nedivte. No, protože to si kupte reproduktor. Mm-hmm. No, ale když vám třeba někdo lže, nebo vám řekne, že něco, co vy mu říkáte, že řek a proč to řek, řekne, že nikdy neřek, tak je docela fajn se potom někde od toho editora dozvědět, kde to řek a kdy a zase ho s tím moc konfrontovat. Jo, já bych řekl, moment. Přesně to. Tak jste to řekl, ale... No, dá se to dělat i elegantněji, ale vy byste to dělal takhle, proto to neděláte. Proto to nedělám a druhá věc je, ještě musíte věřit tomu editorovi, že se nesekne. To je pravda. A když mu nevěříte, tak byste s ním neměl pracovat. No, já mu nevěřím, protože se většinou sekne. Jasně. Tak, jak říkám, je skvělý, že spolu pořád pracujete. Tady jedna z věcí, kterou lidi dělají nejčastější, že se pletou. On vám to řekne, protože on tu zodpovědnost nemá. Pak říkají, že vy jste blb, že jste řekl nesmysl. No, to je vachlatá věc na svoji zodpovědnost. No, já nemůžu vědět všechno, že jo, nikdo. No, tak mám připravený nějaký podklady na politika, tam se to tak dělá. No a když mám pocit, že lže, no tak mu můžu říct na základě toho, ale že by mě tenhle dal nějakou pecku do hlavy. A já bych díky tomu byl jako super výborný, to si neumím představit. A druhá věc je, venku jsem to moc neviděl. Venku mají na slouchátka úplně všichni. Nemají Myslím, všichni. Že i ty politici mají často jako možnost nějakým způsobem komunikovat se svým týmem. Možnost, zase... jo, ale prosím vás, v kterých pořadech jste viděla, že mají všichni na slouchátka? No tak třeba v té francouzské televizi, kterou jsem sledovala, Francii, tam to je jedna nápověda za druhou. Ono to pak působí tak jako přesvědčivě. Ale v anglických v Crossfire nebo CNN jsem to neviděl. No, tam totiž hodně reagují jakoby live na všechno, to jsou spíš takový říkáte, vstupy živý. Jako novinářka? Ne, když spolu mluví. A všimla jste si, že tam s kleplem já chodím na vysokých podpatcích? No, teď já říkám, že jsem plná obdivu za ten výkon, který tam předvádíte pěvecky a teď vlastně můžeme přidat tento takový v podstatě modelingový, že? No prostě no, na vysokých podpatcích. Na vysokých podpatcích v modelech, které jsou vlastně vysoce designový. No, pak mě odnesou domů, jak jsem z toho vysílený, ale jako snažím se mít i takový svůdný pohyb. No, to se naprosto daří. No, ale moc chlapů na vysokých podpatcích nehraje. Ale teď to je docela v módě. Jo. Teda oni tančej. To jsem si všimla, že no, jsou nějaký zatím tance neplánuju. Na podpatcích. No. To zatím ne. No, ale tak prosím vás, vy jako novinářka nemůžete vyjadřovat svoje politické názory. Já chápu, že nemůžete vyjadřovat tak, abyste byla jako stoupenec něčeho. Ale překvapuje mě. A jak se jinak vyjadřujou? Než tím, že bych byla něčeho stoupenec nebo odpůrce. No to, když řeknete, že ta demise je blbost, tak nevyjádříte žádný politický názor. Jste si jistý? Jsem si jistý. Neřeknu tím, že člověk, který tu demisi podává, blbec? Ne. Aha. Ne, ale to nevím, jestli... Tak tu máme jiný jakoby, pojetí toho, co ty věci asi smyslově znamenají. No to, tenhle váš výklad, to je to, na co jsem nikdy nepřistoupil. To mě podsouvají. A to je, když jsem řekl, že obloha je modrá, tak řekli, že podporuju ODS. Takovouhle uvažovací, speciální. To je stejná zkrátka, jo? No to je úplný nesmysl, že podporuju ODS, protože její barva byla modrá, že jo? A hned si na mě stěžovali, ale obloha je modrá. No hlavně to je lež, že jo? Že je obloha modrá, to jako tím jste se vlastně dopustil především toho, ne, že jste zdeformoval. Ne, já jsem to vysvětloval, že ve veřejnoprávní televizi v předvolebním období nemůžu říct nic, takže jim chci říct, že obloha je modrá a hned byla stížnost, že jsem podpořil před volbama ODS. A to udělali lidi, kteří uvažovali podobně, jako mě teď vysvětlujete vy. Když řeknu, že demise je blbost, tak tím neříkám, že blbec se nedojí udělal. To teda opravdu ne, i když si to myslím. No, ale myslím si, no a on tam byl přední klub, že jo, Paříži. Ano. A vlastně řada světových zpěváků tam zpívala, vystupovala, čili byste měla dobrou průpravu, nebo mohla jste to... No, já jsem měla právě nejhorší průpravu, protože tím, že on pracoval s lidma jako Police, nebo Pretenders, nebo Iggy Pop, tak jsem vyrůstala v pocitu, že bych se té hudbě měla věnovat jenom v případě, že budu aspoň tak nějak jako přibližně stejně dobrá, což samozřejmě jsem nebyla a nejsem. A proto jsem to donedávna nedělala, tu hudbu. Že jsem jako nechtěla dělat úplně tatínkovi ostudu, protože jsem měla takový ten respekt z té laťky, co on nastavil. Ten vlastně footman. No, tak on... To je vlastně jediná skavrovaná věc, kterou jsme nesložili my, ale kterou jsem převzala. A to on zpíval a on zpíval krásně a rád, ale tím, že se vlastně přesunul v 60. letech do Francie, tak tam byla podobná situace, jako je dneska tady.
a úplně nebyli nadšený z toho, když někdo zpíval anglicky, že jim to přišlo, že to není jako dost mainstreamový, a on odmítal zpívat francouzsky. Takže se z té pozice polohy jako zpěváka překonvertoval do toho producenta. A tak. Lennon Marlene. Ale říkáme jenom Lennon. Ne, ale tak je to hezký a je to nezvyklý, takže s tím bude hodně zábavy perspektivně. No ale tak zaplať pánbůh, že to můžete, já jsem to tady už vyprávil, nám odmítli na svatbě Lennona zahrát vůbec. Chápu. Písničku Imagine, řekli, že to ne a že nám zahraje inženýr Jarošík nějakou českou lidovou. A proto to manželství pak dopadlo? Nevím, já myslím, že to celé mělo pak charakter zhruba té Jarošíkové interpretace. Protože já jsem řekl, že mi je jedno, co pan inženýr bude hrát a že by bylo dobrý, kdyby jsme tam ani nemuseli, ale nemohli jsme si pustit Johna Lennona, protože to byl západní zpěvák. Že jo? No tak to mě těší, že dneska už je to v obráceně. A to kdyby měla bratřička, by to mohl být Jagger. No, už to padlo tady ten nápad. Jo. Padly i další, ale vzhledem k tomu, že až toho bratříčka mít bude, tak jedno z těch jmen opravdu použijem, tak já to tady vlastně dneska nepropálím. Ale jsou ve hře i takovýhle další divný jména. No, ale my jsme teda rádi, že nám to vlastně povolili na francouzském konzulátu, protože tady by to neprošlo, ne, tady na český matrice. Tady, tady máme náhradní alternativu Anička. Bylo mi to naznačeno. Nebo Josefína by se ještě dalo uvažovat. No, už no, to, no. Ale tak to víte, to my jsme země v tomhle strašně spořádaná, lpíme na těch starých pořádcích. Ale na druhou stranu, vy jste mi na to neodpověděla. Vy říkáte, že se tak všechno doplňuje, ale takhle, to, co tu má tradici, není to ideální. A co tady má tady tradici? Útisk. To máte 50 let hned, posledních teda před touhle republikou, že jo? A budování státu, který tak začalo a hned skončilo. Teď to děláme znova, furt nám to nejde. To má taky tradici. No a pak řada takových selských zvyklostí. A tohle to opakovat, že všichni musí být pokorní a jak říká Lendle, přicházím ze země, kde se bojíme vyhrát. A já ne. Ale proto jsem tenis radši nedělal. No já to totiž nemám rád, protože to tady všichni opakují a omílají a skromnost a my jsme prostí, skromní a to a jsou to žvásty. Často. Ono, skromnost můžete předstírat, odvahu ne. To je pravda. Ale já si myslím, že odvahu nemá zase smysl tady verbálně popisovat. A jste odvážná? Snažím se tak nějak jako chovat, abych neměla ze sebe pocit, že jsem zbabělej srab, takže třeba jsem udělala nějaké věci, kvůli kterým už třeba nejsem ve své bývalý práci a tak. A my to právě nemáme v té naší televizi, ty naslouchátka, takže my máme ty editory, který občas jako vehementně začnou na tabletu nebo na počítači ukazovat nějakou otázku z boku, což některý hosty naštve, protože mají v tu chvíli pocit, že my jsme v přesile, což vlastně jsme. Ale a pak to, pak to dopadá všelijak. Tohle znám, to já. Můj první pořad v televizi byl taky takhle. A Simona Matásková mě tam takhle dávala cedule. A já jsem vždycky, když jí zvedla, se díval schválně na druhou stranu. A ona tam přeběhla, když tam přeběhla, tak já jsem si zase... To je hezký, že s váma pořád pracuje. No tak s kým by si také zaběhala, že jo? Tam ty to přečetli, ale já vždycky dělal, že opravdu instrukce mi nikdo dávat nebude. Toto nebudu dělat. To je pravda. To je pravda, ale v takovém velkém pojetí bych řekl, tady nic takového nebylo. Tak my jsme asi poprvé do toho divadelního tvaru zapojili profesionální sportovce, tanečníky, loutkáře, tak jsme dali dohromady mnohem víc těch uměleckých žánrů. No oni, některý lidi to vysvětlují tím, že vy jste trošku šílenec, myslíte si, že to je pravda? Že jako jdete do takových rizik, které jsou pro ostatní lidi někdy nepřijatelné? No, to je asi už tím, jak jsem se narodil. Jo. No, ono, tak tam se to někde jako... Jste byl takový to hyperaktivní dítě. Jo. Teď je to moderní takhle ty ano, děti označovat. ADHD. Ale já jsem byl jako vzorový ukázkový příklad právě tohleto označení. Mě měl na starosti pan Matějček, že jo, taková persona dětský psychologie vývojový. A na vás dělal asi vědeckou práci. A řekl, máma to byla úplně zoufalá ze mě. A ptala se ho, jak dlouho tohle to bude trvat. A on, když mi byly asi 3 roky, a on jí řekl, no minimálně do 15 to musíte vydržet, ale bojím se, že to bude pokračovat dál. Jo.
A pokračuje to, myslím, do dalších generací. Jo, já jsem se chtěl zeptat, a co vaše děti? Jo, tak ty jsou tamhle, všichni tři. No. Jo, takhle. Jo, dělají ukazuje. Takový živý gesta, takže vidět, že... Tak to je začátek. To je začátek. A co jste měl vy? Já mám právě tu prasklou pobřišnici. No. To zní tak jako... To je normálně, to je, že vyhřezne jako to střevo ven a to je kýla. Akorát, že mně se stalo, že mi vyhřezly všechny tři možný kýly jako najednou. A dělal jste, že to je součást kostýmu teda, nebo? Já jsem si to zatlačoval zpátky. Během vystoupení. No to se stalo. Stalo se to ve Skotsku, v Edinburghu. A pak jsem šel na operaci a ten doktor říkal, že by teda, jak rychle potřebuju být jako zpátky na jeviště. Já jsem říkal rychle, to jsem říkal, jak to vezmeme všechno najednou. To se nedělá normálně, dělá se jo, to po jedný. Ano. Takže mě řízli vlastně takhle a pak oni ti sešijou to jako dolů. Takže jsem pak chodil takhle hodně dlouho, to bylo asi tak měsíc a pak jsem se postupně jako snažil narovnávat, abych to protáhl, to trvalo tak 3 měsíce a pak jsem hrál. No, ale měli bychom říct, vy taky hrajete normálně jako herec, že jo? Kromě putiky. No, ty příležitosti, já v divadle už moc ne. No, ale, ve filmu a většinou to jsou ty role dost podobný, no. Jo, nic pozitivního. Ne. Buď je to závislý člověk na drogách, úchyl, vrah, no to já se podívám, nebo blbec. To já se podívám a vidím ten rejstřík rovnou. Díky, to dělají ty brejle. Ne, to tak tady je zaběhlý. Já už tohle to nedělám, takže já jim aspoň pomůžu s tou přestavbou. Ne, ale počkejte, tak prostě co potřebujeme, aby lidi zatáli nohy, jak jste říkal, co nejvíc. Oni to zvládnou sami. Jo, no, to je dost důležitá rekvizita, všechny ty žíněnky, které právě... Ano. A takhle, myslíte, že sedím bezpečně? Vy jo, ale ta první řada moc ne. Tady nejvíc vlastně, těch prvních 8 míst. Tak neměli bychom jim říct, a když se jich tak postaví, tak je na stranu. My jsme si tohle, nebo jedno z těch prvních prken jsme si kupovali v Rusku. Nechávali jsme si ho dovážet z Moskvy a... Tohle to jo? Tohle to je ze Švédska zrovna, ale ptali se nás, víte to, jak se na tom skáče? My říkáme ne. A oni víte, že na tom se tak ročně pár lidí zabije. Tak tohle byla informace, když jsme tohleto kupovali. A vlastně tato parta, co uvidíte, tak to jsou ty zakládající členové putiky. A to je z toho představení, co se chystá? To bude Batákio. Batákio, jo. Batákio v režii Maxima Komara. Aha. Tak já myslím, my jsme ready. Vy jste ready, jo. Já taky teda. Tak pojďme. Takže... Počkej, ještě musíme počkat. Ještě vytáhneme tady světla nahoru. To je právě to další nebezpečí, že se nezraní ty diváci, ale že oni nalítnou do těch světel. Možná bylo lepší vyklidit ten sál úplně. První řada a světla nahoru. Světla nahoru. Tak ještě druhé. No všechny ještě, musí. Jsme v takovémhle moderním divadle, jako jinde by to nešlo. Tak my můžem. Jo, já taky. Jo? Tak můžem. Můžem? Anče? Můžem. Tak prej ne. Jaký problém? Dělá takhle. Tak pojďte vy na to. Já bych dneska to vynechal asi. Co je za problém? Něco. Volaj Jardovi, prý. Jo, pojďme. Pojďte nám to říct sem. Pojďme. A volaj Jardovi, Jarda tu měl... Já nevím, kde je Jarda, ale... Já taky ne, já používám jméno Jarda jako takovou univerzální deus ex machina. Tak to... Prosím. Pojďme. A proč Jarda nechtěl pustit? Já nevím, kde je Jarda. Já taky ne. No, ale tak rozhodnutý to definitivně ještě není. Teď to je definitivní. Tohle je v tuhle tu chvíli, tak jak to je, tak je to definitivní rozhodnutí a my čekáme, jestli se k tomu někdo tam nějak postaví jinak a třeba řekne, dělají to dobře, pojďme s tím něco udělat. No ne, ono není tak jednoduchý, kde vy to můžete dělat, to není tak jednoduchý, že jo? No, Jatka jsou dobrý. No ne, Jatka jsou dobrý, a když nebudou Jatka, to tak to není... symbolický. No a když nebudou Jatka, tak to je docela těžký to hledat. Tak budeme hledat něco jiného. Hráli jsme v Šapito, hráli jsme na ulici. Ale mně se to líbilo, ty Jatka, taky to byl takový dobrý symbol.
jak se to proměnilo, že jo. Mohli bychom s toho udělat politický jatka tam. Jo, tak ono jich tam právě ani moc nebylo, aby to viděli. Ono je těžký ty lidi, kteří o tom rozhodují, tam vůbec dostat. Jednou za ty 2,5 roku tam někdo přijde. No tak když tak přivezeme povinně. Když se ptají, kde máme zvěřinec třeba některý. Když tam přijedou. No, to tak se děje, že tam občas projde někdo a oni vědí, že tam je jako cirkla putika. Teď nevím, jak to spojovat s těma jatkama, ale ptají se, jestli můžou vzít děti se podívat na ten zvěřinec, kde ho máme. Kde jsou ty? Já bych řekl, ten máme na magistrátě. Jo, jo. Ono ho bude víc. No, čili prachy tečou, dobrý. Tak. Tak. Co byste potřeba? Řekejte si. Tak, nejprve musím počkat, až to trošku sevře, protože ano. Potřebujeme horkou vodu. Dobře, takže máme cvrčka, potemníka, štíra. A štíra. No a řekli mi jako, že si vyberete. Tak. No tak vyberu. A vy nechcete uvařit všechno? Můžeme to udělat. Dáme určitě. Lidem ochutnat. Jo, super. No a... To jen bude sranda. Dokonce hlavně lidem, ale... jak to jako byste kvalitativně ohodnotil? To je asi ta varná konev, doufám. Jo, já myslel, že to jsou nějaký cvrčci, co zdrhli. Já už taky. Jak byste to kvalitativně, jako co je nejhodnotnější, co je výzhodnotný? Co tak my začínáme vždycky cvrčkem. Vždycky, to je asi cvrček, rozumím. To je takové zvíře, které by se dalo přirovnat k prasátku. Mm-hmm. Jo, prostě on je takový trošku masnější, jo, línější a tak dál. Jo. Mm-hmm. A de facto tohle zvíře se do 50. letech u nás jedlo. Do 50. let? 1950. Pak si říkám, jestli třeba se nezačalo hnojit, jo, ale prostě zmizely recepty, zmizela nějaká nechci říct, tradice nebo tak. Jo, chrousti a cvrčci. Cvrčci se normálně jedli? Cvrčci se normálně jedli. Jako... A my jsme dokonce hledali a našli jsme kuchařku od Rettigové a tam je právě recept s česnekem. Jo? Samozřejmě dneska už tam máme kukuřici. Cvrček jo? S česnekem. Přesně tak. Od Rettigové. Jo, ale ona vařila kdeco, lecos. Jo? Tam jsou žáby, dneska to objevujeme jako novinku z Francie, ale prostě jedlo se to. Vlastně tak mezi námi nestalo se vám někdy, že vám cvrček zdrhnul? Stalo. Úplně poprvé, právě jsem jednou takhle otevřel krabici v autě, to bylo úplně poprvé, první den, kdy jsem to jako měl, protože na to není člověk připraven, teďka to otevřu a teďka koukám všude ty očička. Jo, tak jsem vzal tu ruku, jakože to vezmu, on teda až tak línej není a zmizeli do všech dír v autě. Tak jsem volal všem známým teraristům, co mám dělat. Teraristům. Pozor na výslovnost. Jo. Jinak jsme před zrušením pořadu. No, takže... Jo, no a co vám řekli? 2 dny na parkovišti v létě, nechat autíčko, co je trošku, no... Vohřát, oni to mají rádi a už tam není ani jeden. Oni tam jako zahynou v podstatě, jo. No to si dejte pozor na ochránce zvířat teda. Jo. No, to vůbec, co si o tom myslíš, že vaříte to, no, tak to jim asi nevadí, oni to nepovažují za zvířata, ne? Přesně tak, no, nejsou to, jako možná ochránci zvířat určitě. Ale u naše úřady ne. Zatím hmyz není zvíře. No a kde vy koupíte cvrčky třeba? No, my máme vytipované 3 farmy, které ty cvrčky, ty zvířata chovají v nějakých podmínkách, při nějaké teplotě, při nějaké čistotě, jo, aby to nebylo na odpacích, no a od nich ty prostě zvířata bereme. Takže kdybych viděl, že tady... Nemáte svý dodavatele. No, máme svý dodavatele. No a tak jako kvalitativně, co vy si tak nejvíc pošmáknete? Tak. Já si myslím, že úplně začínáme cvrčkem, že to je ideální. To je ideální. Tak lidem, něco malého na začátek, no, cvrčka. Lidem chutnají i tyhle potemníci, oni jsou potom jako takový chipsy. Jo, takový, jo, oni jsou mezi chipsem a těstovinkou. No, ta těstovinka zmizí, spíš ten chipsík. Která tančí. Jako no. Teďka, no. A samozřejmě jakoby vrchol je štír. Vrchol je štír potom, jo. Který spíš, ale je to ten adrenalin, ten zážitek, že prostě ho vidíte, že vám tady může třeba utíct, nebo, no. No ne, tak nám jde o jídlo, nebo adrenalin, jo. Jako, abys to taky... To je spojený. A to, co uděláte, hodíte ho do horký vody, ne? Nebo do voleje? My to všechno teďka spaříme a dáme to prostě na pánvičku. Jo, jo. Ale můžeme to pít, vařit, sušit, cvrčci se melou, dělá se z toho mouka. Dáme se melou mezi sebou, než... No, ty jako... se taky, jo. Uhum. Já musí být živej, jo? Když se melou mezi sebou a skončí to blbě, tak už bych ho tam nedal. A můžete obohatit nějaký jídlo proteiny, protože de facto jakoby celá ta sranda, celá ta věc, brouk na talíři vůbec, jako entomofágie, je o tom, že toto má být jídlo budoucnosti. Tohle má být jídlo budoucnosti? Aha. No. A je dost všeho? Cvrčků, potemníků, štíru? Zatím jo. No ne, a to jsou český cvrčci? Jsou čeští. Jo.
To jsou čeští tvrdci, přesně tak. No já jsem vám právě donesl takový dárek, který s tím souvisí. Mm-hmm. Jako nejsem entomolog, jo? Jo. To je pro vás. A prosím vás, na co to je? To je na hmyz. A jak bylo to, my jsme přemýšleli, jako čím bychom vás potěšili. A tohle na hmyz, jakože do toho chytnu. Přesně tak. No, a tak jak se říká, každý muž má mít nůž, jo? Tak v budoucnu, až nebudeme mít ty krávy, tak ať nezůstanete ohromu. Tohle je pravda, že na ty sršně se to bude hodit. To je ideální. Že si tak děkuju moc krát. Na sršně se to bude hodit, s tím si to ještě vyřídím. A sršně se dá taky sníst. Sršně se taky jedí. Ne, já neměl chuť. No. Jste si to vyměnili, ty role. Neměl, nehodně k tomu mě bylo blbě celý den z toho biolitu, jako, že... Takže já jsem mu dal takovou porci, že on teda zahynul, ale já nebyl daleko od toho. No. Byla skoro remíza, bych řekl, jako. Teďka mu to vrátíte. Já si to dám semle. Tak. Takže... Tak jak to vypadá? Takže jdeme na to. Takže já bych si tady vzal... Počkejte, já si vezmu zástěru, jo? Ano, abych si nezaprasil. Já vám ji podám. Šaty, já mám tady svoji takovou stálou. Tak. To je taky zástěra, dobrá. Tak. Bezpečnostní pomůcky, že jo? Takhle si dám. No. Sluší mi to? Ne. No to vám nemůže slušet, že jo? Vám jo teda. No jo, tak to je, že to umím nosit, ale jinak zástěra na chlapově je vždycky divná. Jo? Jako šátek a tak, že no. Tak, jak to vypadá? Tady máme talířky, jo, to budou jako na ty porce. Jasně, aby jsme se potom mohli divit všichni, no, že jo? No tak, jo, nám to rozšířili. Tu zrasuje. My jsme rozšířili kolekci, ne? Teď je to bezpečný zase, ne? Je to nechutný. Jo, tohle máte elektrický. Jak... A to vám nedám. To mě zaujíte, já vůbec nevěděl, že už se to dělá takhle. Jo. Já jsem dlouho nic neosolil asi. No tohle taky. Jste vybavený na to, že žasnete z páry. Jako... No, no, no. To je jinak dobré. Jako... Tak. Tak. Tady chvilku počkáme. Jo. Jo, my to děláme na másílku vždycky, ať prostě z toho nejsou takový ty čipsy úplně vysušený. Jo. Sranda jako, že více lidi jako čeká, že to bude křupat. Já nic nečekám. Ne? Tak on to přijde samo. Jo, tak tady počkáme, až se nám to trošičku opraží. Tadyhle ty dole ty už dožijou jako... Jo, se právě hejbal ještě, ne? No tam pár jich vypadlo, živej, ale no. Ty tam jako... Že nebo jedou někam, jako nebo. Oni jsou přismahlí takový, takže... Jo? Nevím. To je takový divný předvečeří tohle vidět, no ale... Co? Tohle člověk, když vidí před jídlem, tak ztratí chuť vlastně. A já začínám mít pocit takový sytosti najednou. Jo? Ten stihl umřít taky, jako než... No u toho je zajímavý jsou nutriční hodnoty, že vám vlastně stačí... Nutriční hodnoty, jo? Stačí taková hrstka, máte to jako dvě svíčkový. Nutričně. Nebavím se o žaludku, jo? Nutričně. Jako tohle třeba. Třeba tohle. Jo? Čili kolik cvrčků nahradí normální porci masa? Já si myslím, že... Hrst jako. Hrstička. No to je dost. Hrstička cvrčků. Denně. Na číslo. No a kolik stojí hrst cvrčků? To vám neřeknu, to je obchodní tajem stojí. Ale jsou to koruny, jakoby jo. Třeba desítky korun. Desítky nebo korun. Dneska je to srovnatelné zhruba s tím hovězím, když máme jakoby v dobré cenové kategorii. Takže asi tak. No. A kdybych chtěl udělat cvrčí hody třeba, jako pro víc lidí, cvrčky na různé úpravy a... Tak si třeba koupíte bednu, litr. A dá se to koupit? Tolik? Dá se, ale musíte hledat nějakou farmu, protože ono se to chová třeba pro zvířata. Aha. A třeba se to chová na odpacích nebo na něčem, jo, ty agamy to nevadí, ale... Pardon, tyhle náhodou nevíte, odkud jsou. Ale náhodou jo. Jo. No, ty jsou dobrý. Jo? No. Ty nejsou z odpadku? Jabka, ne, ty nejsou z odpadku. Aha, odkud jsou jenom jako střední Čechy? Máme vybrané tři farmy a toto je ze severní Moravy. To je severní Morava? Jo, jsou to jabka, nějaká mouka. Jako na tom to žilo? Na tom to vyrostlo. Takže jabka. Toho máme spoustu u nás. Vážně? Tak to se dáme dohromady. Dávejte. Jo? No, chceš si ochutnat, jo? Můžeš taky rovnou rukou, jestli... Ne, to... No, to si machroval, když jsi to uviděl, víš? Počkejte, není to jenom pro vás zase na druhou stranu. Dobrý?
Dobrý. Z těch kalhot si to sundejte potom. Tak prosím, dáte si. A jak často vy to jíte? No dejte si, tak když máte naposled takhle potemník je to, že jo? Ano, potemník, moučný. No není to špatný. No prostě potemník, jako. Dáte si, dámy? No. Víte, co je paradoxem, že to vlastně jedli všichni, jo? Protože potemník moučný, že jo? Kde asi žije? Jo, tak to teď neříkejte, když to tady nabízím, hele. No, ale lidi už se od toho pouštějí pomalu, no. Vám byste jako hodně. Vypadá, že vy jste úplně jako potemnělej takovej jste. Tak, nechce, ne. Nechce. Ale máte pravdu, nemůžou být privilegovaný jenom nahoře. Tak prosím vás, tak to pošlete takhle, ať si lidi dávají na to, příbor nepotřebujete a dělejte za chvíli jdou cvrčci. Tak. No, teď tak. Jestli vyskočím. Tady si vezmu cvrkat potom leta. Rukavici, jo, protože je chytnu do ruky. Ale což jste takový upejpavej najednou. No, jasně. Tak super, tak tohle vyhodíme, dáme bokem, no a ten byl nejhorší, no, zase tak lidi nemáme, že jo? No. Super, tak dáme cvrčky? Zkusíme? Dáme cvrčky, no. Bude jako ticho přitom? Má být. Ne, já nevím, jestli oni nebudou. No oni nebudou, už ne. Dohráli. Aha. Tak opatrně hlavně, ať vám nezdrhnou. Oni zdrhat budou, ale když tak to potom vyzbíráme. Já si jo. To vezmu tady takový kastrolek. Krabičku, oni skáčou do nějaké výšky. Ježišmarja. No to se nemůžu na to dívat. Tak kdyby slyšel Zdenka Pohorajky, ten taky vždycky je, kam ta gastronomie dneska spěje. No. Jo. A on ten řízek už ti lidi moc nebaví, co? Nevím, tak tohle je takový, no je to. Takže, tady to trošičku povaříme. Tak, bude tam trochu ještě těch potemníků s tím, ale jo, to nevadí, že jo. Ničemu nevadí. No. Většina lidí, jak to testuje poprvé. No, co chcete, řekněte, co chcete. Ježiš, já to jen takhle na to hodím, jo. A zas to hodíme na tu pánvičku, hodím k tomu trochu. Padá to jako zaprasená pánev vlastně. Jo. Jako tohle dostat v restauraci, tak to je reklamačka, co? To je, prosím vás, kde jste to měl, to nádobí. Tady se můžete podívat. Tak. Jo, a přece jenom jakoby tímhle jídlem začínáme, tak dáme trochu koření, tymián, majoránku. No a musíme čekat chvilku. Ještě před chvílí poskakovaný. Když jsme s tím začínali, tak jsem dětem četl broučky od Karafiáta. Ty děti jsou doma? Děti jsou doma. Jo. No. Vy jste nejdřív četl broučky a pak jste jim ukázal tohle? My jsme to tak rozčetli a pak už byla ta chvíle, kdy jsme se jako s tím chtěli seznámit, tak jsme toho Honzíka vzali, no a už pak to nešlo číst. No, to si myslím. Jo, to je ta Janinka. To by mohl skončit na psychiatrii, no. No, a tak až tak ne. Skvělý. Tak. Tady se nám to dělá. No. A vy to vidíte poprvé, nebo zkusil jste už někdy brouky? Hmyz? My jsme tady v tom pořadu kdysi jednou jedli, myslím, že tady byla Iveta Bartošová dokonce tenka. Jsme jedli nějaký chrousty nebo něco. Na to jedla? To už nevím. Ale já nejsem na to tak jako vysazený. No, že bych vyloženě hltal brouky, nemůžu říct. Takže nejezdíte na kole? Na kole? No. Ne. To byl můj první hmyz, že jo? Většina lidí má, to je jejich první zkušenost. Ne, to já tohle to ne to. No, není to tak jako špatný, no ale že bych... Tak. Tady to trochu trvá, až se to jakoby... Prostě no a co tohle, prosím vás, ten štír? Ten štír... Jako co s tím budete dělat? No úplně to samý, a už si ho můžeme začít připravovat. Jo, čím on se všechno vlastně uvaří? Aby to šlo rychle, tak to takhle děláme, jinak můžeme to prostě... Prosím vás, přijímáme objednávky tady na cvrčky. No. Samozřejmě. Fakt? Jo. Mě to moc chutná. Emo, výborně. Já
to nechápu, normálně chlap, který skáče, že jo, nebojí se ty hrazdy. Právě proto. Právě proto, to je cvrk. A ne, cvrček. Jak škorpion, víte, úplně víte, ohromný. No je, a navíc jako, to je docela i nebezpečný tenhle ten. No. Že jo? Víte, no, tenhle moc ne, tenhle právě to je ten sršeň. Ale jsou i jedovatější, na který nejsou séra. Jako, chcete mě říct, že na tohle je sérum, čili není nebezpečný? Na tohle není sérum, protože není nebezpečný. Jo, čili když stihnu včas dojet do nemocnice, tak mě z toho můžou dostat ještě. No, ale on je celkem drahý. A nám se stalo na začátku to, že jsme chtěli štíra. Tak jsme hledali, našli jsme inzerci nějakého za 200. Pak ten pán se s náma chtěl setkat někde v metru pod schodama, aby to nebylo vidět. A říkám, 2 týdny, to je, jako na tom něco je. Tak jako jsem začal lovit a pak jsem zjistil, že těch štírů je 600 druhů. 600 druhů a jenom nějaká podřada se jmenují škorpioni. Aha. No a hlavně, že jsem říkal tomu pánu, hele, tak mi řekněte ten latinský název. Tak mi to napsal, ho tento, ta něco. Teďka koukám, nejagresivnější, nejdovatější. Tak mu mám zpátky, jakože, že co s tím, no, že se mu to namnožilo, že nemá to srdce to zabíjet. Takže nechá je zabíjet lidi teda. Že to nikdo nechce, že se toho bojí. Aha, no tak co vy jste to koupil a usmažil nebo co? Ne. A já to jsem... se dá jíst ten jedovatý? No určitě, tak jo. Ten je to jsou... Takhle, jednou si ho sníst můžete, že jo? Jo, spíš si myslím, že ta jako jíst v pohodě, ale ta příprava, ta bude adrenalinová, jo. Když vám to uteče v kuchyni. Tak jdeme druhý kolo. Tak Emo, prosím, ochutnejte. Vy nechcete příbor, že ne? Ne. No, toto je bez ty kukuřice, my tomu dáme ještě kuskus, ale je to ten starý český recept. Tohle má nějaký kolik, 150 let? Tohle je ta retigová? Jo, to je retigová. Hmm. Ještě kdybychom tomu hodili žabičku, tak to máme plnou celou kuchařku. Dobrý to je? Je to výborný. Jo. Tak. Budete zase na obcházku. Musím Magdalenu Dobromilu nabídnout. No Magdalena je výborná. Tak kdo si kromě vás... Tak. Ty vždycky se na to řítíš, ale pak podívej tady na strejdu, jak se naláduje. No vy si dejte, vy nechcete. Ne, ne. Prosím vás, tak já vám to taky dám tady. Můžete si to takhle poslat a ochutnat. No a já si nechám tady štíra teďko. Tak. Štír, de facto ono to tak vypadá a chuťově je to stejné jak rak nebo humr. Jo. Cenově skoro taky. Jo, to si dám. Právě. No a jako spíš je to, když to chce někomu ukázat. Vy se taky bojíte páry? Ne, já se bojím takových tělech. Nehod. Počkejte. Tak já už jsem dohodoval. Ne, ale ukažte ho, ať lidi vidějí, co to máme za zvíře tady. No občas se nám stává... Ne, takhle ho vemte tou pincetou a ukažte. Jo, tak jdeme to. A já ho ještě pro jistotu na chvilinku vždycky hodím do ty vody. Tady. A ten odsásek, kdybych to dal někomu do jídla? Dáme? Ne, no. Tak jako tomu něco způsobí? Jako... Je to už to prošlo teplnou úpravu, tak si myslím, že ne. A kdybych mu to ufix, když byl ještě mezi námi? No, to by mohla být celkem sranda. Jo. Mm-hmm. Jako v tom je opravdu nějaký jed, jo? Je v tom jed a je, co mě jako fascinuje na tom štírovi, že on má 2 typy jedu. Když je v klidu, tak tohle dáme sem. Když je v klidu, tak on má jenom takový omračující jed, prostě taková, tak prostě nic to nedělá, de facto. Ale když ho začneme šťourat, jak jsme jako klepali tu krabičku, tak se mu to chemicky mění a ten jedu začíná být fakt toxický. Jo, takže teďka, kdyby jsme to uřízli, tak si myslím, že by tam nějaká ta jedová kapička byla. Jako, že bych to snět a lehnul bych, jako. Třeba někdo, když je někdo alergický na to, tak si myslím, že by to byla rychlovka. Jo. Lehnutí. Ne, protože jsem si říkal, jestli to máte jako součást normální stavy, nevy to máte na ty vystoupení. Proč se tam vůbec nepoužil tady ty věci? To ještě, no to se nepoužilo, to jsem mohla do těch čtvrčků, ale z těchto věcí jsme všechno vzali. To vím, ale tohle to? To jsou chipsy a když děláme tu retigovou, tak to tím posypeme. Jo, vy chcete kojit, no běžte si já kojit. Já se pak vrátím. Běžte, hlavně... Ale tohle bych si ráda dala, když mě nebojte mi, štíra vám podržíme. Už nakojte chvíli holčičku a vraťte se pro štíra. Jo, samozřejmě pro manželku to byl šok, když jsme vůbec o tom, jako, když jsem o tom začal uvažovat. Jo,
ale tak... A jak jste o tom začal uvažovat? Budete si dívat úplně prakticky. Jo, člověk cestuje, čte, máme, že jo, to je takové no to... No ale doma, že jste řekl najednou čeče, já budu vařit cvečky. No, to je dítě cestování a volného internetu, tak doufám, že nám ho po ty demisi nezakážou, jak v Turecku. Tak. Už vám to tady žije. Štír už je větší. Jo. Tak, tady ho už jen otočíme. A jak, on, jak je nafouklý, to znamená, že je hotov. Jo. Jo. A můžou to otestovat pouze dva lidi, protože jíme ty klepítka. Cože jíme? Ty klepítka? Ty klepítka. Z těch, no. Jako, že toho je málo, jako. A že toho je málo. Za hodně peněz. No, jestli je to drahý, tak si to rád dám. Si myslím. Já vás beru za slovo. Ne, ale ty klepítka, tak to je jako s humrem, jo? Je to jak s humrem. Jo. Tak. A vy to budete umět rozportřovat? Já vás to naučím. Jo, no to se mi bude hodit. Přijdu do hospody, máte štíra? Nemají nikde, člověk se nenají. Jak... A co se látek si k tomu udělal? No to je nadlouho. To už je nadlouho. To je nadlouho. Tak tohle můžu vypnout tady? Vypneme to. No, já si ho osuším, protože od oleje. Já se omlouvám, že vám to dělám takhle přes stůl. Jo. Na to mě nevadí. Ne. Ne. Ale takhle nebude suchý moc, když... Nebude suchý. Vy ho osušujete od toho oleje. Od toho oleje, přesně tak. Aha. Takhle to osuším, tohle zahodím a to není prostě tady na stole. No a já no to tak, zkrátím. Tak... Chcete si ho naporcovat? Ne. To já ani nevím, kudy kam, ale... Tak, uřízne se ocásek, nožičky. Nebo jsme to chtěli ještě nějak ukázat lidem? Ne. No teď už se ptáte pozdě. Tohle je lepší, když nevidějí. No. A ono se jedí klepítka a i to tělíčko. Jo. Ale v tom našem projektu právě... Ale tělíčko bych nechal mně. Ne, to já bych právě ne, ona se těší na to klepítko. Fakt. A co je lepší chuť? Klepítka. Jo. Necháme tělíčko my totiž, s tím, že klepítka už nejsou. Klepítka už nejsou. Můžeme se domluvit, není problém. No takhle, já jí pak řeknu, že jste jí sežral klepítko. Jo. My si to nějak vyříkáme. No. No a v tom našem projektu častokrát se lidi vrací z Thajska a tam jim to prostě dají, že jak se to jí, tak jim maha. A oni to snědí celý nebo blbě, tak jim právě tady v Čechách říkáme, co mají jíst. A no tak ale ukážeme lidem, co jsme z toho, to je všechno, co z toho máme. No ne, to, výtěžnost to... úplně minimálně, ale zase byla větší sranda. Tohle je všechno, co máme? Tělíčko a dvě klepítka. Klepítka prej jsou teda luxus, tělíčko je pro někoho, kdo se chce jenom zaflákat. No, a teď jako se to vezme a sní? Jo. Celý? Ne. Nebo se to cucne? Takhle to rozlomíte. Ježíš, s tím je práce. Je. To je jídlo na dlouhý večery, jo. Takhle to rozlomíte. No. Zmáčknete to, tohle, to klepítko, a ono vám z toho vyleze to masíčko. Jo, kdybychom to vzali těma kleštěma na humra, tak oni jsou velký, jo. Tak to čili děláme, tady děláme si to ručně. Musím z tohohle vymačkat, přesně jo? Přesně tak, a je to horký. A tohle to? Tělíčko. To takhle naříznu, tady uříznu zadeček. Nepopisujte to tak podrobně, no. A nemusíte se koukat a vycucne se to z toho. Jakože si vezmu tu trubku a... My jsme savci, máme tu kostru a na tom je maso a oni mají exoskelet a mají vlastně všechno měkký vevnitř, takže je to, no, o to jednodušší. Dobře, takže já to takhle vezmu. No tak, pane Škraňko, děkujeme za tu nabídku. Nám to tady zatím stačí pes broukama, teprve začínáme. Ale na druhou stranu je to moderní kuchyně. My musíme počkat, až Šema dokojí. Tady se nám to dneska trošku rozpadlo. Ale zase tady děláme spoustu blahodárných činností. Zdravou výživu. Nastupující generaci živíme. A až Šema odkojí, tak vám dokonce ještě zaspívá. No. Tak brouci jsou všechny snědený, že jo? Prosím vás, vrátíte nám pak ty talířky. Kde jsou ty talířky? Prosím, mohli byste je poslat zpátky? Ty talířky. To u nás nefunguje. Ne, tady dělají, že žádný nebyly talířky. Pokud... To rychle. Kdyby to šlo, že byste nám poslali zpátky ty talířky, třeba aspoň jeden. Poslali jsme dva, a když... Támhle jeden jede, je to dobrý. No, a Ema kojí, tak to kojení je 20 minut standard, ne? Je pobavené.
tak. Tak co si dáme? Dáme si asi písničku, ne? Nebo... Vy jste připravený nájmu? Nebo puste tu desku. Máte gramofon? Jste nevzal gramofon? Tak, pane Štraňko, pojďte si sednout teda. Ještě tak. Tady, teď tady nestojíte takhle. Jo. Rád. Ale vy jste tady nechal tohle, copak. To už je substrát a to nejíst. Jak substrát? No to je to, na čem ležel, seděl. No. Ten štír. Jo, ten štír. On som bydlí. Hele, má to vůbec cenu ho jíst, jako? Každý víkend? A kolik spotřebujete třeba cvrčků? Loni jsme vysmažili, no cvrčku nevím, ale jako celkově jsme vysmažili toho hmyzu zhruba nějakých 500 kilo. 500 kilo hmyzu. A ta porcička, to je to, jak tady jedli ty lidi, nějaký 20-30 gramů. A chutná to podle toho čísla. A je možný si vás třeba zavolat na odchyt těch sršňů třeba, abych vám dal zadarmo je? No asi nemám čas teďka, já jsem se koukal do kalendáře. Ale že bych vám je dal zadarmo? Jo, to radši ne. Jsou velmi dobrý farmě. Jo. Já vám je nechám, spíš vám tady nechám nějakou pánvičku. Jo. Ale jí se třeba včely. To je. Nebo vosy, vosí maso, to je taky historický český jídlo. Vosy? Mhm. Taky by mě zajímalo. A ty tady, mám jak... ten hasičák. No. Ty já mrazím. Fakt. No víte co, ten spojí takový, jak je to zmrazí. Jasně. Znáte to? Neznám to, ale no, tak poučím se. Vy jste dobrý ve vaření a já zase v hubení. No tak je postříkáte, oni zmrznou, že jo? Úplně zcepenějí. No ale tak 500 kilo? 500 kilo, no. 500 kilo hmyzu. Čili vy jste lepší než DDT, nebo něco jako jo, vlastně. Změním přezdívku. No a máte nějakou inovaci v tom? Jako nějaký nový zvířata, který neznáme, že bychom... Jako ne, my se jako snažíme držet něčeho ověřeného. No, jo. To chápu. A spoustu těch zvířat se musí dovážet, kdybychom chtěli něco jiného, třeba z Asie nebo tak, a to je v různých, jakoby... Nemusí to prostě přijít v konzistenci, kterou bychom jakoby to chtěli. Potřebovali. Jo. A taky toho moc není, jo. Když jste třeba bource morušového, tak to musíte jít na nějakou farmu, kde jsou ti chovatelé. Vy už jste tady jednoho měl, že jo, a oni to mají rádi, takže když jim jako prozradíte, co se tomu motýlovi stane, jo, tak oni z toho nemají radost. Nemají. No. Tak. Tam je. Emo, tam máte klepítko, no. Klepítko, a tohle se nejí? To se jí taky, ne? No, to je, můžete, ale prej to není dobrý. No. Aha. Je to jako, jsou to jako jáskry. Vlastně má celý, ono to kouše. No. Jo, ono se to už je pozdě, teď jí to nechte do kousa. Ale ona jako novinářka to nesmí vytlačovat. Ale to je jako humorový maso. Že to je fakt jako ten humor, jak jste říkal. Je to, jako je to. Humor, je to já nic necítil skoro. Já právě koukám, no. Mně to přišlo, že jsem měl něco mezi zubama akorát. To mám ještě. Ale to je taky dobrá. To je taky... Já jsem to mačkal a pak to udělal. Nic jsem necítil. Kojící matkám asi chutná. Tak, dobře.